Vybereme si v určité oblasti nějaký místo, kde prostě bychom chtěli začít. Zhruba to rozšahuje nějakých 50 metrů čtverečních, jo? Ta jedna sonda, ten plyn, kterým se to napouští. Takže technik si vyřízne díru, zabuduje do toho hrdla přivede hadici a začne se to napouštět. Jo? Když někde budou defekty, tak okamžitě tudy bude vystupovat ten dým. Začínáme napouštět teda. Budeme sledovat pomalu, co se nám kde děje. No. Komínek začíná kouřit, to je v pořádku. To je samozřejmě odvětrání střechy.